Na. Tak můžeme. Já vás tady vítám na druhé Ano. části rozhovoru s Václavem Balounem. Já tě moc vítám, Václave, ahoj. Děkuji. A prosím, Děkuji poprosím za všechny. přivítání. Děkuju. Poprosím všechny, koho zaujalo to první povídání, kde jsme si povídali vlastně o tom, jak iSEC vznikl, aby psali pod tohle video do komentářů Václavovi, on moc rád na to odpoví. Pište mu otázky a v druhé části si budeme povídat o tom, co dal iSEC do života. Přidáme k tomu drobné rady, k čemu nám budeme my, staří mladým. Jo? To znamená, jdeme na to, dávám zase Václavu. Ano, správně. Takže myslím, že naši mladí v ISECu už vědí, co jim ISEC přináší, protože projevili nebývalou schopnost a zvídavost tím, že se do ISECu přihlásili. Já můžu bez nadsázky říct, že většinu věcí, které jsem v životě dělal, jsem se naučil v ISECu. Ono to zní trošku nadneseně, ale do velké míry je to tak. Tak ISEC asi za prvé týmová práce. To je úžasný být v týmu a pracovat v týmu a plnit nějaký úkoly. To už víte. Otrkáte se při jednání s partnery i při jednání s úřady. Ztratíte ostych před různými hlavami států a tak dále. Prostě projevíte svůj názor a vnutíte ho třeba, já nevím, Willymu Brandtovi, to byl tehdy spolkový kancléř v Německu. Naučíte se prostě prosazovat své cíle a dosahovat jich tedy. No a potom odjedete na praxi, což je úžasné poznání světa. Už jsme mluvili v prvním dílu o tom, že tu zemi poznáte zevnitř v rámci normálního života a práce a nikoliv jen jako turisté. No a potom navážete teda spoustu mezinárodních přátelství a to je úžasná věc, mít kamarády všude po světě. Že jo? A navíc je to velmi praktický, protože ISEC je tak trošku taková mafie, že když objevíte, že někdo byl taky v ISECu, tak se můžete hned začít objímat. Já bych vám nerad tady vyprávěl jednu moji zkušenost z Kolumbie, to bychom měli přidat asi někam jinam, ale zapamatujte si, ta zkušenost se jmenuje, nebo ta příhoda tolikrát vyprávěná se jmenuje Decreto 500%, to je dekret o zavedení cla 500% na dovozy, což byl dekret, který někdy v 80. letech platil v Kolumbii asi 14 dní a v Bolívii platil asi půl roku, ale povíme si to až pak, ale to je jen o tom, jak ISEC může dokázat zázraky. Ale teď s tím fakt nechci zdržovat, protože bychom na tom skončili. Čili naučíte se spoustu věcí praktických do života. Já jsem byl v životě, když to zkrátím, exportérem, potom jsem řídil firmy, které nějak souvisely s Československem v zahraničí. Řídil jsem firmu v Bolívii, po revoluci jsem řídil firmu v Belgii, po revoluci taky kancelář v Jižní Koreji a pak jsem řídil firmu Citroën v Čechách. Od roku 1995 jsem založil vlastní firmu v Executive Search. A ještě teda po revoluci jsem byl vyslán shodou okolností po setkání ministra Barčáka s prezidentem Havlem do Bruselu jako lobista. Já jsem totiž na praxi ISEC ve Spojených státech pracoval jako lobista ve Washingtonu asi 2 měsíce a dokonce ten můj partner, který mě to měl zaučit, tak ten řekl, že to budu muset si poradit sám, že to nic není. A on, že má holku v Ohio a odlítá, ať to na něj neříkám, že on ten týden, co jsme tam měli spolu bejt, aby mě zaučil, tak on odletěl. Nicméně jsem se naučil tedy aspoň ten americký lobbying a díky tomu, že ten můj generální ředitel Barčák jako ministr teda pozdější to věděl a já jsem znal lidi z okolí Havla, tak Havel o mě taky měl jakousi podvědomost, tak se, jak říkám, staré i nové struktury shodly na tom, že já jsem ten správný muž, který by měl jet do Bruselu a jak si pracovat tam pro český průmysl a hlavně dávat upozornění českému průmyslu na to, co se v Bruselu chystá, protože my jsme tenkrát v rámci asociační dohody vstupovali do těch předběžných rozhovorů a tak dále.
A to byla dost důležitá část mého životopisu, 3 roky teda dělat lobbystu u Evropské unie a u NATO pro Českou republiku, zprvu tedy Československo, že? A to jsem se vlastně naučil díky ISECu v tom Washingtonu DC. No a poté tedy, když už jaksi ty příležitosti se měnily, tak jsme se s mým partnerem rozhodli, že uděláme firmu na executive search. Vstoupili jsme do nejstarší firmy světové v executive search. Byli jsme asi jedinými Čechy, kteří byli partnery v jedné z těch 3 největších světových firm na vyhledávání vrchního managementu. No a samozřejmě o tom, že existuje nějaký executive search, jsem se dozvěděl v ISECu. Taky v Bruselu tedy, tam jsme zakládali ISEC Alumni International a tam jsem se setkal s lidmi, kteří dělali executive search. Nehledě na to, že již ve Spojených státech mě pozvala jedna firma. To musím zase vyhodit. Jo, mě pozvala jedna firma, která si myslela, že bych byl dobrý kandidát pro jeden joint venture v Československu. To bylo v roce 69, to je taky kapitola sama pro sebe, protože já jsem je poučil, o čem by ten jejich kandidát měl vědět, když bude žít v Československu. To je konkrétně to, že to, co hodí do košíku, tak uklízečka, která je agentkou STB, to zvedne a donese to na příslušný úřad. Takže já jsem je poučil o tom, jak ten jejich vítězný kandidát by měl žít v Československu. A oni mě poučili o tom, co je to executive search a já jsem žasnul, jak je to vymyšlený, jak je to systémový, jak je to úžasný dávat ty správný lidi na ty správný místa. No a takže vlastně jsme nebyli úplní začátečníci, když jsme někdy v roce 87 dělali jeden z prvních, zřejmě úplně první assignment v Československu na vyhledání českého ředitele pro česko-dánský nebo dánsko-český joint venture. A v tom roce 87 jsme si řekli s mým partnerem, že jakmile to bude možné, tak začneme dělat executive search v Čechách. Ono to tedy trvalo, protože pro mě byl Brusel, potom byl Citroën. Když vám někdo nabídne místo generálního ředitele Citroënu, tak můžete jen pokleknout a políbit prsten a neříkat, že ne. Že jo? No a od roku 95, když se situace opět měnila, tak jsme konečně teda založili vlastní executive search s tím, že jsme vstoupili do té sítě nejstarší světové, to jest americké. Ale to všechno teda já jsem taky díky ISECu. No a pokud teda export nebo management nebyl z ISECu, no samozřejmě, že byl. My jsme se na těch seminářích naučili víc než na vysoké škole ekonomické. A tohle to jsem říkal i při závěrečném svým projevu při promoci a trošku jsem pana rektora tenkrát naštval. A stejně tak tedy samozřejmě i ten management, že jo? Protože co jiného se naučíte v ISECu než tým, management a tak dále. Tak myslím, že to je asi druhá kapitola, ano. Tematicky uzavřená. A možná bychom měli tedy přejít. Protože je to hodně zajímavý, tak natočíme 3. medailonek, krátkej, poslední. Natočíme nám řekneš ještě dobře, hodné rady do života, k čemu vám budeme. Souhlasíš s tím takhle? Dobré rady do života, no. Takže já tě moc zdravím a těšte se na 3. díl.